Ahoj, takže tady jsem zase. Počkat, kde jste? Je! Takže ahoj, já vás vítám u mýho. Teď nevím, kolik tady je, myslím, že... Pardon, musím si to zastavit. Jo. Počkejte, jen spravím tu kameru. Tak, to mohlo jít, je, to se obrácím. A. No, ježiš, se to. No a toto dám moje čtvrtý video, nebo asi pátý, já nevím. A takže tady v tom minulém díle, který nebudu dát na YouTube, protože Veronika to celý zničila, takže vlastně to nebudu dát na YouTube, jak se prodělat to dítě, ale určitě už jsem jak kdyby před 2 rokama jen jakože porodila. Že vám můžu ukázat, počkejte. To je ono. Hej, a já jako nejsem. Je, pardon, Fialko. To jsme se neukázali. Tak tohle je moje kamarádka Fialka. A můj kufřík. Jo, a můj kufřík, pardon. Počkejte. Kde je sakra tak dlouho? Půjdu zatím uložit mimino. Jak uložila mimino? Měla bych se jít vykoupat. No, to se jdu koupat. Dobrá. To je uložila. No, tak tohle by bylo asi konec. Tak to bylo vlastně první díl. Vlastně ta porodnice před 2 měsíci. A v příštím díle si můžeme ukázat i nějaké jídlo, které moje mladší sestra stříhala. No, tak já už bych se asi rozloučila, takže ahoj. Ahoj.